Karde, gratuluju vítězství. Když jsem viděl dnešní výkon, tak jsem si říkal, co se asi tak stalo mezi pátečním výkonem v Budějovicích a dnešním výkonem proti Olomouci, to je jak den a noc. Tak máte pravdu, v těch Budějovicích tam jsme vůbec nic neměli, k ničemu nás nepustili, vůbec jsme se nedostali ani do pásma. Dneska jsme k tomu přistoupili úplně jinak, dneska jsme makali, brusili, vytvářeli si šance a to se odrazilo na tom našem výkonu a jsem rád, že jsme vyhráli. Co otevřelo tu cestu k vítězství? Gol v oslabení a potom vlastně vyvedení 2-0? Tak určitě nám pomohl ten gol v oslabení, když vedete, tak se vám hraje líp, ale dneska jsme k tomu přistoupili všichni super, makali jsme a dotáhli jsme to do vítězního konce, takže co víc si přát. Já mám pocit, Kladno, že je letos v této sezóně sebevědomější než minule a možná trošku to jako symbolizujete i vy, protože teď jste na 4 gólech, což to mělo za celou sezonu za těch 52 zápasů v základní části, tak co je jinak u Richarda Jeruška? Tak jinak asi to nejdůležitější, že hraju teď jsem ve druhé formaci, loni jsem většinu času, nebo potom jsem byl v té čtvrté a když máte málo minut, jdete tam dvakrát za třetinu, ještě s pauzama, tak je to těžký, ale letos si to sedlo, rozumíme si se Smolnými, s Tondou Melkou, už naštěstí nám to šlape, pořád je tam co zlepšovat, ale zatím jsem rád, jak to jde a určitě doufám, že to budeme pokračovat a třeba i se zlepšíme. Dnes 2 góly, vlastně včetně toho vítězného, čtvrtého. Tam jsme si říkali tady s kolegou z Českého rozhlasu, kde jste tam viděl to místo? Tak měl to na první tyčce, měl místo, měl tam zavřenou tyčku a Machio znám jako golmana, vím, kde má slabiny. Věděl jsem, kam mám střílet už ten první gól, takže jsem i z toho rohu vyjel. Viděl jsem tam místečko, sice tam toho moc nebylo, ale vystřelil jsem tam, propadlo to tam, takže jsem za to rád. Vlastně na konci ještě jsme dali do prázdné, tam jsem to vyčipoval, Smoly výborně dal góla, uklidnil nás, takže parádní zápas. Když se podívám na ten zápas, já to teda nečekal, že s Olomoucí budete hrát takhle ofenzivní bitvu, že co si budeme povídat, oni mohli dát klid 6 gólů. Tak mohli, my se musíme dívat na to, co budeme hrát my, ne co bude soupeř. My víme, jak hraje Olomouc, jakým hokejem se prezentuje. My jsme chtěli hrát svou hru, aktivně napadat, aktivně bruslit, myslím, že se nám to dařilo a díky tomu jsme dneska vyhráli. Jak je možný, že se takhle změní ten tým za ty 2 dny? No, jak říkám, v těch Budějovicích, jak jsem to viděl já osobně, tam vůbec nic nebylo od začátku, my jsme tam neměli jsme tam nic, žádnou šanci, do ničeho nás nepustili, prostě tam se to ani neotevřelo, nevím, čím to je. Dneska to bylo v poznání jiný, dneska Olomouc hraje jinak, nám to sedlo, takže tam bych viděl ten rozdíl.